Když zavřu oči, tohle bude šlágr, protože hezký věci chtějí lidi pořád. Mě celý svět, potvíčky. Dobrý den. Dobrý den. Nejste Emil Vrbata? Hlasy domova u mikrofonu Emil Vrbata. Jako v růžovém kukátku. Já tě miluju, Hanko. Já tebe taky. Zihaj. Vaše žena je židovka. Měli bychom se rozvést, Emile. Já jsem teď pro tebe nebezpečná. Když se budu moci spolehnout já na vás, vy se budete moci spolehnout na mě. Já se o nás postarám. Já tě ochráním. Dne 27. května byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Druhá tě prosím, drž ho. Zatím se nikomu z nás nic moc nestalo. Já to přece nedělám kvůli sobě. Pro koho to děláš? Vážně myslíš, že to pomůže? To je krytí. To se tak dělá.